Náměstí Jana Marka Marků v Lanškrouně bylo dějištěm pokusu o stanovení rekordu. Tento záměr měl Jaroslav Němec, který se rozhodl, že během 5 minut sní co možná nejvíce párků. Připravit, pozor, teď. Vyučený kuchař původem z Bystrého v Pardubickém kraji chtěl vylepšit své osobní maximum, což se mu nakonec povedlo. Před 3 týdnama jsem zkoušel pojídání párků a tyhle ty ještě navíc byly o malinko větší. A teď se mi teda podařilo sníst 47 a minulé 35, takže si myslím, že za 5 minut, že je to dobrý výkon. Ačkoliv Jaroslav Němec dokáže, jak se říká, na posezení spořádat takovéto porce jídla, na jeho váze to není znát. Ohledně ty postavy, to je spíš asi jako genetický, bych řekl. A za druhý, já jsem teďka docela začal jíst i jako zdravě, protože už jsem začínal trošku přibírat a vadilo mě to. Příště má muž, kterému se přezdívá Maxi Jedlík, v plánu pokořit rekord v pojídání zmrzliny.